Dobrý den, vítám vás u dnešního videa, kde si představíme, čemu jednotlivé části třídní sady VEX 1, 2, 3 jsou a jak si je připravit. Začneme robotickými puky. Robotický puk je krásná, super robotická hračka. Má dva nezávislé motory. Přední čidlo, které slouží pro detekci barvy a objektu, dále spodní čidlo, které nám slouží pro detekci čáry a vstup pro nabíjecí kabel USB-C a samozřejmě sadu 4 ovládacích tlačítek, respektive 5. Puk umístíme do nabíjecího boxu a to tím způsobem, že dáváme čidlo dolů a následně jednotlivé puky zapojíme pomocí USB-C kabelů do napájecího boxu. Poté vložíme nabíječku do síťové zásuvky 230 V. Puky se nám okamžitě rozsvítí a začnou blikat. Pokud blikají zeleně, ve své podstatě můžeme říct, že už jsou nabity na minimálně 70%. Pokud však blikají červeně, víme, že puk je vybitý a musíme ho nechat nabít na minimálně zelenou úroveň. Robotické kroužky nám poslouží k tomu, aby jsme na puk mohli připevňovat další věci. To znamená například uši, peříčka, ocásek nebo jiný celý papírový, případně plastový model. Kodéry potřebují baterie, protože nejsou připraveny na nabíječku, ale využívají bateriový zdroj. Je potřeba očroubovat a vložit dvě AAA malé baterie, takzvané mikrotuškové. Vložíme, zakryjeme pouzdro a zašroubujeme. Stejným způsobem postupujeme i ostatních kodérů. Máme jich 6, takže 12 baterií. Přičemž funkčnost poznáme tak, že zmáčkneme zelené tlačítko ve tvaru trojúhelníku a rozsvítí se nám kodér zeleně. Do kodéru se vkládají magnetické karty ve tvaru pásků, kterých máme celkem 5 a nasunutí je velmi jednoduché. Začínáme vždy When Start 1, 2, 3 a pokračujeme podle toho, co chceme, aby robotický puk dělal. To je pro toto video vše a bude následovat další, kde si řekneme, jakým způsobem spravovat robotické puky a kodéry.